Kávu si osladím o trochu víc, líbeň to naladím a jinak nic. Slaví sám, já to neumím. Trezor, zaspívej se. Trezor, jo. 3, 2, 1, 5. Ze zdi na mě tupě zírá od trezoru čemná. Jak je to dává? Bez nesmází, že tam nepochybně něco schází. Ve zdivu totiž požadový velký trezor ocelový. Zdá se být záměrně minimální, protože kurva ne. No prostě, Kája, stopneme si. Kája, forever! Ale stopneme si na chodbu a takhle začneme. Kávu si osladím, líbeň to naladím a jinak nic. Počkejte 5 minut, počkejte. 3, 2, 1. Ne, prosím. Já musím jednu nohu, tak je to stejně, aby jsme to měli. To ale neumím. Počkejte. Počkej, ne, takhle ne, začneme. Ale 3, 2, 1, kávu si osladím o trochu víc, líbeň to naladím a jinak nic. Nejednou.